Ondro, ke mně na louku. Jo. 40 stojíme proti 10. Pálíme všichni. Neříkej, že ještě jsem jako tlumočíka? Mám? Tady. To bych se nedělal. To by tam tady. Ty vole, není možný, že tu se malé dítě. Oni jsou krytý, dobře. Oni jsou stejně okýnka na té straně. Kdyby neměli ty auta. Jako tady máš velkou opravdu nevýhodu toho jejich efektu, no. Ale dá se to nasi, nasi hodně, je nás hodně. A už utíkají. Naši? Ne, oni. Jo. To vidíš, že couvají. Ne, oni posouvají, že si snaží posunout. A tak čemu to má víc tož, jako bych to vole, kadenci milion količek za to, ty vole. Zákaz jezdí mimo vyznačení cesty. Já ten natáčím, vole. A oni se neposunou dopředu. Neposunou. Já říkám posunou na hlavu, aby tam nejdou. Oni střílejí procent. To jsem nepochopil. Už to mají, hala, už je vysmáme. Je vysmáme to, zvedu, jak si říct, jak to vysmáme všechny. Škoda, že nemají penbolky, aby znehodnotili ty auta. A fakt, ty vole, kdyby to nebyl ty idiot, když já to máme, jo. A padají, dobře, vole. Kdyby to bylo reálný. Tak už byli mrtví dávno. Už byli mrtví dávno. Protože by se tady měli jak gečka, vole. No to ne, ono, ty dveře nejsou neprostřelné, to naší večky. Tak jo. Na to munice nefunguje. Neprojde. Vole, a teď se vyžijte, jo. Pojďte sem, kluci. Na louku, ne? Hele, možná mám a všechny střílí. Nebylo, ne? Tenhle ten už jde, hele, z ty korby. Jo, tak ten to byl jako BH. Už neustoje, hej. Tam už na ní útočí z druhé strany, vole. Už ani jdou, vole. Že je obešli jenom za... Tam se tahají, vole. Říkám, jenom si je obešli za hranou, aby nebylo A tam vidět. přišla totiž další armáda, vole, a ty depilové jdou sem. A my říkáme, jsou tady nalevo, běžte sem. Ne, oni běží takhle. Jo, takže samozřejmě, že já tam běžím, běžím první, tak jsem vyspak první, jo, ty jo. Hele, podívej, jak to tam se oranžový všechno najednou. Hodně štěstí. Pojď sem rovnou.
Jste měli přijít pěšky. To by bylo lepší. Neporažte mě, vole. Co to práská, to já dobrý mám. Já taky. Au. Jo. Naštěstí já ne teda. No. To práská i ty smrčky. Počkej, musím vytáhnout ten reflex. Aspoň jednu. No mám, ale... No, on ji už má venku. On na pliček se zastavili, ale nebo stáli, kurva. No to je vystříleli, že jo? Já jsem. A jak se hne mrtvý auto? V reálu. Tamhle, na Pavlu. Já jdem tamhle za peskačkou. Tak, Taliban. Ty vole, stojí na dobrém místě, ty vole. Jako, že to lítá do toho stromu přede mnou. Nevím, kdo tam pálí, ale jde to po mně. Ty to chceš. Dělal do piči. Halani, pojďte staně pryč, aby se nedalo. Pojďte na tu louku s těma vestama. Vzdávaj se, v tom černém se vzdávaj. Ty s tím propylenem, ten druhý se vzdává, ty přes něj střílíš. Tak odběhni od auta. No tak ho vyndejte, je vás na to dost, je jeden. Dejte mu to, no, když chce, tak mu to musíte dát. Která se rozvrná, já už ani svině. Jau. Ale měl výdrž. Výhra! Nikoho tam nevidím už. Jako co si smysl, když na to měli 1,5 hodiny na A přípravu? jasně, vole, stojíme a čumíme celou Jasně, že to udělají takhle. Samozřejmě, že jo. A to zdát, tady kolik bylo? 60 minimálně. To jsou nejméně ze 2 vesnic.
protože jako co, stihli se přeskupit, že úplně v klidu, když jsme mi vyjeli. Kluci, ani nevíte, jak jsem rád, že po celém dni jsem mrtvý a můžu jít do vesnice. Jo. Sranda, no, vole, hrozně vtipný. Ty vole, víš, jak ti bolej nohy, ty vole. Kolik ti je, vole? A radši se neptej, kolik mě. To nebude tak 1,30, ne? Dobrý, už to vzali, kluci. Nestřílejte do těch aut. Zbytečný akorát, bordel. Hodinu jsme stáli na bázi v autech, ty vole. Seděli jsme v autech. A to je ono, ale jasný, že to udělají. My jsme dobili Teslu, pak jsme odpočívali v lese. Jasný, vole, samozřejmě. Jak jinak? Dobrý.